Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč a vítám vás u dalšího týdenního burzovního výhledu. Mám tu opět neděli 9. května 21.06.44 a opět se spolu podíváme na vybrané instrumenty spolu té technické analýzy a také na fundamenty, sentiment, na zprávy trhu, na to, co aktuálně těmi trhy rezonuje. Já opět začnu na portálu Trade.cz, aby se malinko ráno rozmluvil, tak přibývá spousta článků. Doufám, že se nějak pravidelně chodíte. První článek, krypto podvod, kryptoměnové balíčky, zkušenost a trestní oznámení. Jeden pán vlastně napsal na tu naší Facebook skupinu Trade.cz, Forex, krypto, akcie a tak dále. A tak jsme se domluvili na vydání tohoto z toho článku, aby se dostalo mezi více lidí. Tak doufám, že s tím nemáte zkušenosti. Pokud ano, tak se možná i podívejte, tam právě i ten odkaz na to trestní oznámení, kam je třeba možné se podepsat a trošku zamezit těm dalším podvodům. Další článek, co je cashflow, investování do akcí. Pokud někoho zajímá investování do akcí, tak se pravděpodobně tomuto indikátoru nevyhne, tomuto ukazateli. No a tak tady je potom článek právě o tom cashflow. No a zprávy z trhu, tady taky přibyly dokonce dvě zprávy tento týden. René tam sepsal článek Forex analýza, měnové páry a potom je kryptoměnový bullrun u konce, analýza Bitcoin, Ethereum, Litecoin a XRP, jeho pohled na věc, proč teď nebýt tolik hodl a spíše tradovat, protože očekává velkou korekci napříč těmi kryptotrhy. Doufám, že nevadí, že ty články jsou ve slovenštině, že mi dejte schválně vědět dolů do komentáře. Mně to nevadí, já mám snoubenku, vlastně Slovenku, takže mě to úplně nevadí, ale možná jsem se na to už taky tak zvyknul, tak mi klidně dejte vědět, jestli třeba to mám přepisovat, což bych úplně nechtěl. Jinak v minulém týdnu týdenní videokomentář, spousta shlédnutí, spousta lajků, chci vám moc rád poděkovat, pokud vás bude i tohle video bavit, tak určitě budu rád za ten další váš like a případně odběr tohle YouTube kanálu, až nám tady pěkně roste. Tady spousta souhlasných komentářů. Výborné, skvělé, pěkně o Bitcoinu, naprosto rozumný názor a tak dále. Samozřejmě taky poslední, dávám dislike a vypínám před tím, jako započítá pozřetě, což mě trošku mrzí, ale tak každýho názor. Já věřím, že spousta z vás se s tím i mým nějakým názorem shodla, ale samozřejmě je to na každém z nás, jak se k tomu kryptu a k tomu Bitcoinu postaví. Nelze tam úplně na nic takto doporučovat. Tohle je asi z úvodu opravdu všechno, týdenní nějaký víkend Wall Street, ta nálada je zatím celkem ve fletu, takže to zřejmě bude další týden úplně stejně jako ten předchozí a my se podíváme na technickou analýzu už na tom Bitcoinu a dalších altech. Máme tu možná příchod alt season, uvidíme, podíváme se na to. Bitcoin z technického hlediska celkem zatím pěkný pokračování po tom nepříjemném propadu, tak nám tu samozřejmě, jak jsme si ukazovali už minule, vytvořil to nižší swing low, vybral tady ty stop lossy a poprvé vlastně vytvořil to nižší swing low a trošku mě to stále nutí myslet na to, že ten další pokles může přijít. Včera pokus o vymanění z toho strany se konsolidace a jak vidno, tak návrat zpátky vlastně tady zafungovala, tady ta zóna toho sníženého zájmu těch investorů, $60,000 za jeden Bitcoin se na psychologická úroveň. Tady právě čekáme na ten breakout s nějakým větším volume, aby tady došlo konečně k nějaké té další jaksi nákupní noze, třeba na těch $72,000. Zatím ta nepřichází, nepřišla ani včera po tom, co měl Musk, co byl Musk v jedné show, na to se ještě dneska podíváme, 4-hodinový graf. Podíváme se na to schválně z toho polu. Tady je vidět ta zóna toho zájmu obchodníků, vlastně tady ta high volume node, oblast hodnoty, kde se tomu trhu v zásadě líbí, kde on tady chce dál konsolidovat a my právě chceme vidět ten break, který je potřeba podložit nějakým větším volume, abychom se dostali na ty vyšší úrovně a kdy potom mimochodem další silná rezistence ještě před tím all time high a tady potom budeme opět atakovat tedy nová maxima na tom Bitcoinu, ale stále ještě je možné, že se tu budeme i nadále pohybat v rámci té oblasti, že potom další silný support těch 54 000, ta spodní oblast, kde zase tohle stojí bez toho většího zájmu obchodníků, čili zase tato zóna, potom samozřejmě ještě zavření tohle z toho gapu, pěkný support. Takže zatím jsme v tom fletu, v tom chopu na Bitcoinu a v zásadě se nám tu neděje nic moc nového. ETH, USD, pak teda se podíváme i na ty fundamenty, tam toho je spousta nového, spousta i podpůrného. Ethereum na daily timeframe včera, tady se nějak plácal, potom tam přišel další hype a skoro až
k těm 4 000 dolarů. Neskutečné ETH, ATH, další maxima, už to skoro je taková obligátní věc, kterou můžete na ten třeba Twitter napsat každý den a ono to zřejmě vyjde. Ethereum stanovuje jednoduše nová maxima po tom breaku těch 2 000, se celkem nezadržitelně blíží k těm 4 000 a už se hovoří o flipu, že by Ethereum přeskočilo Bitcoin v té tržní kapitalizaci. No, podíváme se na to za chvilinku. A tady i ty supporty nejsou úplně tak silné, protože ten trh se opravdu nezdrží na tom místě zas tak dlouho. Takže další supporty, samozřejmě tato zóna vlastně z toho včerejška ještě 3 600 dolarů, tady předtím high volume node, poté až někde 2 900 a silný support 2 600 třeba, ale tady pokud by to došlo k tady tomu poklesu, tak už se bavíme o celkem jaksi značné korekci, zase 20% a takhle zpátky dokonce 35%, což by opravdu muselo znamenat nějaký silně negativní sentiment. Doge nelze minout, alespoň tento týden, protože takový fenomén i teď s tím Maskem. No, je tu další silná korekce, jsou tu názory, že Dogecoin bude za chvíli mít ten dolar konečně a potom se tam udrží. No, trošku samozřejmě hodně odvážné názory. Tady ta volatilita je zatím extrémní, dokonce tady za vlastně během těch 2 dnů 43%. To určitě není nic moc pro konzervativní obchodníky, samozřejmě hodně spekulantů. Podívat se na ten Dogecoin ještě malinko zblízka BNB USD. Tady se těmto coinům daří podobně třeba jako právě Etheru a dalšímu. Tam ještě máme Litecoin, LTC, USD. Litecoin se na chvilku odpoutal i od toho Bitcoinu, dokonce stanovil tu ta nová vlastně maxima, respektive ne all time high, ale ta nová jaksi místní maxima, a ta místní vrcholy překonal a podobně jako právě třeba to Ethereum posiloval aktuálně 340 dolarů. Je to celkem velký posun. Já tu ještě musím zmínit Zcash nebo Zcash. Tady už jsem komentoval, že jsem dříve těžil Zcash ASIC miner a spotřeba elektřiny. Prošel jsem si tím, to stálo někde kolem těch 400 dolarů, potom tady byl někde kolem 27 dolarů a teď právě ta zřejmě ten další příchod té alt season by mě mohl pomoct zbavit se téhle té dlouhodobé ztráty. Tak uvidíme, jestli tohle to bude dál pokračovat. Doufám, že tedy ano, protože mě by to určitě pomohlo i z toho pohledu toho Zcashe. Na CoinMarketCap nám dál roste ta tržní kapitalizace těch kryptoměn, aktuálně 2,4 bilionů amerických dolarů. Bitcoin se drží jen tak zatím stát nad tím 1 bilionem. No a Ethereum 450 miliard, před nedávnem dva zpátky to bylo kolem 300, 330, teď nám to opravdu roste, čili už se začíná zase hovořit o tom potenciálním flipu, což by opravdu utrpěli hodně ti Bitcoin maximalisti, ale samozřejmě teď po té alt season, nějaké fázi alt season, může zase přijít právě třeba ta fáze toho růstu Bitcoinu a ten zase ukáže všem záda. Binance Coin, Dogecoin, 47% 7 denní, ale samozřejmě to hodně ovlivnilo právě ten poslední pokles během těch posledních 2 dnů. Dogecoin byl dokonce i na té třetí pozici nejhodnotnější kryptoměny na celém světě. Cardano se daří, Bitcoin Cash, Uniswap, Litecoin se dostal opět do top 10 díky tomu posilování v tom posledním týdnu, což jsem velmi rád. Chainlinku se daří. Stellar, Ethereum Classic, potenciální další coin, který by mohl nahradit Dogecoin v tom hypeu. 175% za posledních 7 dní a vypadá to, že Ethereum je teď v merku právě z těch spekulantů a hovoří se právě, že by mohl nahradit Pane, že co to je, Shiba Inu 825%, tak to mi úplně teda uletělo, to je další pes teda. Takže 7-denní průměr, nebo 7-denní změna, takže ten Shiba, 28. kryptoměna na celém světě. No tak právě, to je možná ten příchod té alt season a té neskutečného hypeu, když taky si máte jenom info, co to vlastně je, tak mi klidně dejte vědět.
by asi stačilo. Coin Companies, takže Bitcoin už na té osmé pozici, trošku dál od Facebooku, ale dál i od toho stříbra, kterému se tomu aktuálně daří, stříbru a zlatu. Zlato dokonce 11 600, bylo tu přednedávnem ještě těch, tuším, 10 bilionů. Zlato aktuálně posiluje a může hodně rychle uletět tomu Bitcoinu. No a Ethereum překonal třeba Walmart, Johnson Johnson, a tam útočí na JP Morgan Chase, má svou Mastercard, takže Ethereum taky malinko teď dohání ty další společnosti nebo komodity a tak dále. Tohle to už je Finviz, Covid, to se nám učí potom, ekonomický kalendář, Zcash, tady se vlastně ani tu nesvítí Zcash, ale Ježiš. Jo, že jsem určitě chtěl dát BTC, market kapitalizace, která nám po dlouhé době breakla 50%, jsme na 45 a právě to se začíná hodně hovořit o tom, že teda all season is coming a můžeme klidně tady stanovit i nějaká minima, ale tady to pro mě to je potenciál svepu z těch altcoinů do toho Bitcoinu. Doufám, že pro některé z vás taky, i když to nic, co tady říkám, není investiční doporučení, je to pouze nějaký můj názor a to, co dělám aktuálně. Já tady je takový pěkný support, když tady se nedá úplně tak hrát na ty supporty, rezistence, ale jsme pod tou padesátkou, takže to není úplně pro Bitcoin dobré. Na druhou stranu, jak jsem právě řekl, ten swap teď právě je dost dobře možný, pokud se někomu podařilo třeba chytit ten hype na tom Dogecoinu, tak prostě vzít aspoň nějakou tu část, protože tohle nemůže trvat do nekonečna. A teď už se podíváme na ty zprávy z trhu. Zprávy z trhu budou opět nejdřív hodně o kryptoměnách, potom tedy akcie, komodity, dění ve světě a tak dále. Či první obrázek od investingu, opět vtipně, Musk asi nejznámější pejsek, Dogecoin. Tak tady vidíme Muska zřejmě před tou včerejší SNL, Saturday Night Live. Měl tam právě hovořit i o tom Dogecoinu, což mu evidentně tekon moc nepomohl, ale tekon právě Musk je opravdu hodně známý influencer, tedy kryptoměn a Dogecoinu. Lumber, Cooper, takže řezivo, dřevo, měď, ropa a zlato dobíhají do finiše. Uvidíme, jestli to je ještě finish, jestli ta mánie kolem komodit nebude dál pokračovat. Měď je tekon aktuálně údajně nová ropa, zlato dobíhá teda hodně unavené, ale podle mě teď s tou inflací může naopak zlato opět teda převzít ty otěže a naopak třeba ropě se tolik nedařit. Podíváme se za chvilinku i potom v té technické analýze ostatně. Tady už aktuální zprávy z kryptosvěta, je toho spousta, tak možná budu trošku rychlejší. Spoluzakladatel Ethera Vitalik Buterin se stal miliardářem, tak gratulujeme, hlavně, že neprodával Ethereum moc brzy a věřil mu, že dokáže udělat to, co aktuálně předvádí. Ada Cardano lze stakeovat na burze Kraken týdně 4 až 6% vlastně nějaký úrok. No, je to pěkný, ale samozřejmě doufám, že všichni ví, že vám to krypto vlastně na té burze nepatří, že k tomu nemáte ten privátní klíč, že to vlastně patří potom stále té burze a že ona má ta práva a tu moc, tu páku s tou měnou, s tou digitální měnou nějak zacházet a právě má ta práva. Tady je tam taky celkem otazníček, vykřičníček, zda to z toho úplně používat. Tady stále Michael věří, že Ethereum flipne Bitcoin, to aktuálně tedy žhavé téma, Ethereum, instituce a Bitcoin. Je fakt, že spousta Tetekon institucí pokukuje po Etheru a údajně podle některých dat, za chvíli ukážu, tak to naznačuje vstupu institucí právě i do toho Ethera. eBay chce chytit tekon tu kryptovlnu a přemýšlí, jak by mohlo tedy zakomponovat ty kryptoměny a třeba přijímat ty platby a tak podobně. Přitom třeba chce i vytvořit nějaký NFT place místo tedy pro ty nabízející kupující NFTček. Takže trošku bizarnost. No, S&P Dow Jones, S&P Bitcoin Index, je to jakýsi index nový, ještě jsem úplně neměl často prostudovat. Je to tady třeba 7278 dolarů. On vlastně nemá měřit cenu, to na to je samozřejmě Bitcoin, BTC, USD, ale on měří výkon toho Bitcoinu, takže zatím je to takové nové, takže úplně nevím, k čemu by nám to mělo být, takže jestli máte třeba nějaké zkušenosti nebo už víte, o čem to je, tak mi klidně napište. Lex Moskovsky informuje o dalším vybírání velkého množství bitcoinu z burz na ty peněženky, což vlastně všechno podporuje tu cenu v růstu. Americké banky podle NIDIGu, tedy
chtějí nabízet těm klientům Bitcoin stovky amerických bank, takže zase takový podpůrné zprávy Vojta Žižka. Wow, právě jsem telefonoval s člověkem z nejmenované České banky, plánují klientům umožnit investovat do Bitcoinu podrobnosti později, tak jsem teda velmi zvědav, s čím Vojta přijde, hodně známý právě třeba na Twitteru Vojta Žižka. Tady teda Dogecoin a Dogefather a Elon Musk, dokonce Dogecoin přestihl 50 Cent, tady je Dogecoin, je hodnotnější i než Honda Motor. Musk před tou svojí show konečně poprvé varoval formou videa, že to investování do kryptoměn nemusí být pro všechny a že tam jsou určitá rizika. Citibank chce tedy také nabídnout klientům možnost nějak investovat do těch kryptoměn, což není úplně tak nic jako překvapujícího, protože samozřejmě s tím přišli Goldman Sachs, Morgan Stanley, JP Morgan, no tak Citibank konečně také, ale guvernér Bank of England prohlásil, že nakup té kryptoměny pouze, pokud jste připraveni, že o všechno přijdete. Já tady takový negativní komentář. No a tady trošku konspirační teorie od Adama, který tady komentoval, že je dost možné, že jedna z těch velkých peněženek na tom Dogecoinu, která vlastní 28% všech Dogecoinů, takže by mohla patřit právě Elonu Muskovi, což Elon Musk sám několikrát na Twitteru uvedl, že by se ty velryby na tom Dogecoinu měly zbavit toho velkého množství drženího Doge, aby z toho udělali o něco lepší systém, takže by to bylo hodně hodně zvláštní, kdyby to byla pravda. Spíš ne, ale je to opět něco, co teda hýbe tedy tím světem Doge. CryptoQuant upozorňuje tedy na to netflow, které je záporné, vlastně outflow, odliv těch bitcoinů z té burzy, který podporuje potom cenu bitcoinů v růstu. BTC investor Gary Gensler, tedy nový šéf SEC ve Spojených státech, Bitcoin je digitální vzácný uchovatel hodnoty, nicméně velmi volatilní. Dokonce Gary Gensler chce trošku tlačit možná i na regulace burz a směnáren, což není úplně možná dobré, ale zase je to pro ochranu vlastně nás, aby ty burzy i směnárny nemohly dělat nějaké ty nekalosti. Zároveň samozřejmě se stále čeká na schválení toho ETF-ka, co by s tím Garym mohlo konečně už klapnout. Lucie Totová tady taky právě informuje o tom, že 4000 žádostí o klientská data zveřejnila nebo musela dodat Coinbase v roce 2020. Čili zrovna tady ta směnárna je hodně pod drobnohledem. Je otázkou, jestli ty regulace tam prostě přijdou, tak jestli se investoři prostě nepřemístí právě na ty decentralizované burzy, které nebudou vyžadovat třeba to KYC a tak podobně. I další velké nákupy, Grayscale, Bitcoin Trust, Digital Currency Group, další miliony dolarů míří do Bitcoinu. Zaujalo ma velký přestup CFO největšího hedžového fondu míří do bitcoinové firmy, to je další silný fundament, že tomu někdo prostě takto velký věří. Peter Schiff, tak zastánce toho tradičního zlata fyzického, si všiml teďkon, že dochází k rotaci z těch růstových akcí do těch hodnotových akcí, čili rotace z Bitcoinu do zlata. Tak uvidíme, jestli má pravdu. Tady říká prodej, dokud můžeš, říká tady Peter Schiff, ne já, ale všiml si tady tenhle z té situace. No a tady už je o tom znázorněno právě Coinbase Premium na tom Ethereu, které nám tady velice vzrostlo, a to údajně indikuje právě vstup těch institucí i do toho Etherea. Supply held by address, čili další silný býčí signál pro podporu ceny v růstu. Year to date, Dogecoin 14 000%, Bitcoin na chvostu pouhých 100%, teďkon year to date. Tady ještě ukázka 2016 vlevo a 2021 vpravo. Mě teda zaujalo, že i v roce 2016 to byl Dogecoin, to jsem teda netušil, nevěděl. Tady do Dogecoin zdá se, že je opravdu velkým, velkým držákem, ale jsou tu právě třeba i nějaký Digix, Made Safe Coin, NEM, Fedora Coin, který tady aktuálně nenajdete, možná ani ne v první 20, těžko říct. Dash teďkon je taky hodně nízko, někdy 30, 40 měna jaksi v pořadí, takže je dost možné, že ani teďkon tady tyhle ty kryptoměny prostě nevydrží, nebo ty altcoiny, nějaký ten další bear market, takže pozor určitě na to. Zajímavý report od Goldman Sachs,
který vyšel tedy se seznamem 19 kryptoměnových akcí, které tedy těží z toho růstu zájmu o kryptoměny. Jsou tu takové ty, jako je třeba MicroStrategy, tedy firma, která se opravdu skoro až proslavila jenom díky tomu Bitcoinu, ale jsou tu právě i třeba PayPal, Nvidia, Tesla, JP Morgan, Chase, Visa, Bank of New York Mellon, Facebook, Mastercard a na chvostu ještě tady Coinbase, a to je vlastně takový zástupce vyloženě toho kryptosvěta. Čili tohle jsou možná i také nějaké společnosti akciové, do kterých se vyplatilo a možná ještě i vyplatí investovat, pokud věříte v další růst toho našeho kryptosvěta. Ale samozřejmě není to žádné doporučení. Je to o tom, že teď se jim dařilo, je otázkou, jestli se jim bude dařit i nadále. Také víme, jak vlastně dopadlo ten Coinbase. Se podíváme schválně od toho IPO Coinbase. Tak to IPO, kdy vlastně ten první den dokonce 426, aktuálně $263, takže celkem jízda dolů, takže nemusí to vždycky znamenat úplně pozitivum, že to, co se točí kolem krypta, nemusí vždycky přinášet pouze profity. Tady akcie, tady mě trošku zaujalo FAMG, Mko jako tady Microsoft, buď to se dává M nebo třeba N jako Netflix, tak tyhle ty společnosti velké Big Tech mají aktuálně tržní kapitalizaci třetí největší na světě, když se vlastně vezme HDPčko, HDP Spojených států, Číny a pak by se vzala kapitalizace tyhle těch společností, tak jsou na třetím místě. SEC tak hodně řeší stále tu kauzu GameStop a Archegos chce přijít s nějakými dalšími pravidly, snad to úplně nebude zasahovat retail, to by určitě se tomu trhu nelíbilo. Facebook dál blokuje Trumpa, Trump měl přijít se svojí vlastní sociální sítí, což mě velmi zaujalo, nakonec z toho je takový jeho blog, kam píše své názory a to už mě úplně teda nezajímá, nebo svět to úplně nezajímá. Alokace vlastně amerických domácností v tom, na tom akciovém trhu je na all time high, zatímco Warren Buffett prodává akcie, nakupuje tedy buybackem Berkshire Hathaway, ale jinak se zbavuje nějakých akcí. Bezos prodal akcie za 2,5 miliardy amerických dolarů, zatímco ten retail, ty domácnosti jsou all in na tom akciovém trhu. Biden tedy bude zřejmě akceptovat 25% zvýšení té daně, on navrhnul 28% z 21, nakonec to možná skončí na 25, což taky těm investorům líbí, že prostě nedochází k nějakým velkým výkyvům a Biden jde teda trošku zase dozadu. Je otázkou, jak teda potom chce zaplatit ty jeho výdaje. Mě zaujal Crocs v roce 2007, to je ta krize 2008, 99% pokles a teď zpátky na vrchol. Zajímavý, jak se dá nějaká ta akcie opravdu vysedět takzvaně. Od XTBčka akcie měsíce u XTB je zajímavý teda, že v Česku a na Slovensku Coinbase, tedy opravdu krypto, tady vládne Československo, Polsko, teda CD Projekt, jejich společnost GameStop ještě stále řádí v Německu, ve Francii, tam si asi nechtějí vzdát toho hypu. A letectví tady ve Španělsku a další, tedy zajímavý pohled na to, co aktuálně tedy zajímá klienty jednotlivých poboček u XTBčka. Korona, tak začnu tady netradičně teda zpráva, protože Evropské unii se konečně něco podařilo a dohodla údajně dodávky 1,8 miliardy dodávek od Pfizer-BioNTech pro Evropskou unii. Tady další zpráva. Izraelci potvrdili, že dvě dávky od toho Pfizeru skoro nějakém spolehlivě zatočí. Měla by se povolit další vakcína Sinopharm, čínská vakcína. Na druhou stranu tady Lukáš Kona komentuje, že Seychely mají proočkovanost tu úplnou 62% a přesto tam aktuálně ta nákaza šíří a oni právě očkují tím čínským Sinopharmem a indickou verzí AstraZeneca. Otázka, jestli to úplně je tak žádoucí tady se očkovat něčím, co třeba nemá úplně takovou účinnost, třeba jako Novavax, který teď není tolik účinný proti té variantě z Jihoafrické republiky 43%. Na druhou stranu rozvolňuje se třeba v Německu, tam doporučí Johnson & Johnson až od 60 let, jinak rozvolňuje se třeba i tady v Česku a v dalších zemích Evropské unie, kde se ta situace zklidnila. Francouzský minister varoval, že pokud se nezvýší produkce vakcín, bude pandemie trvat až do roku 2024. Ty trhy to zřejmě si nemyslí, protože jinak by se chovali tak úplně jinak. Egypt čelí nějaké další potenciální vlně,
a Indie ještě více zvyšuje vlastně restrikce, protože tam ta nákaza se dál celkem výrazným tempem šíří. Z makra, co nám tu hýbalo tím trhem, tak stále velkým tématem inflace, 2% nějaký cíl, stále to těmi trhy hýbe, protože inflace je celkem už i znatelná, patrná, ale zatím ty centrální banky s tím nechtějí nic moc dělat. Biden by nechtěl jít do toho deficit spending, na druhou stranu tu říká, že potřebuje ekonomika znovu nějakou podporu. Americká ekonomika, Biden si nemyslí, že by ty šeky, které dávají vlastně ta podpora v nezaměstnanosti, nějak ovlivňovala tu zaměstnanost ve Spojených státech. Na druhou stranu někteří jiní jsou jiného názoru, protože opravdu tam ten vztah toho, kdy ten člověk dostává tu podporu a nechce do té práce, tam evidentně je, ale Biden ani třeba Jelenová si toho prostě nechtějí zatím úplně připustit. Čína chce dál podporovat malé a mikropodniky, čili další samozřejmě podpůrný signál. USA a Čína by se měly znovu setkat na tom jednání ohledně první fáze obchodní dohody, kterou dohodl s Čínou Donald Trump, no a opět se země vytáhnou ty headliny typu pokračujeme v té dohodě, v té fázi obchodní dohody a zřejmě ve další pěkný hype nahoru. No, vztah Číny a Austrálie je ještě stále, řekněme, napjatý. Jelenová trošku vystrašila ty trhy v průběhu týdne, kdy řekla, že by se mohly zvýšit ty sazby o něco dříve, aby se ekonomika nepřehřála. No, pak to dementovala o pár hodin později, vzala to malinko zpátky, že to úplně není jako aktuální. Takže se zase vlastně nedělo vůbec nic. V minulém týdnu tam byl vlastně Biden, který řekl, že se zvýší daně, trhy, výprodej a Biden dip ještě větší vzpruha. Teď byla to samý Jelen, něco ona řekla, trhy, výprodej a potom ještě větší vzpruha a samozřejmě all time high na indexu S&P 500. V ECBčku by se mohlo začít diskutovat o tom zpomalení nákupu dluhopisů někdy v červnu, tak uvidíme, zda to je pravda nebo zda tomu nedojde. Inflace is coming, inflace je patrná třeba u těch komodit. Bloomberg komoditní spot index atakuje už ty předchozí vrcholy. Předchozí maxima Palladium je na all time high. Lambertrans to řezivo dohání tady na tom obrázku zlato, je to neskutečný hype teď, opravdu zdražování, zdražuje se tady potom i stavby bydlení třeba ve Spojených státech. Měď je nové zlato, analytici tady říkají, že by do konce roku mohlo ale 20 tisíc dolarů za tunu, tak nevím, jestli to bylo do konce roku nebo do jaké doby to predikují. No a jedna komodita nás zatím drží od té globální potravinové krize a je to údajně rýže, která je asi třetí jaksi nejvyužívanější komoditou sporu teda té potraviny. Já tady mám, tuším dokonce, i když půjdete třeba na ty komodity, tady je seznam těch komodit, tak to dokonce rýži na první pozici a tady je rýže třetí vlastně nejprodukovanější tou zrninou, řekněme korn, tedy kukuřice, pšenice a pak je zrovna rýže. Třeba rýže, která je její dost a není tak drahá, tak tady pomáhá zvládnout tu krizi, ten dopyt, tu poptávku po třeba té pšenici, soje a kukuřici. To je taková všeochuť, ale opět důležitá v Americe právě z pohledu těch restauratérů, kteří aktuálně schánějí právě ty pracovníky, ale bojují proti té podpoře administrativy Joe Bidena, která vlastně dává těm lidem možná i více peněz, než které by oni dostali, kdyby do té práce šli. Takže kdo by do té práce šel, když může takzvaně gaučovat a vlastně brát ještě možná více, než kdyby chodil do té práce. Blue Origin 20. července první lidská posádka do vesmíru, takže že Bezos uvidíme. Tady Bezos po druhé, tedy s Gatesem, udělají vás peníze šťastnými. Bezos Gates, kdy narážka na to, že samozřejmě asi víte, že Bill Gates se rozvádí. Tedy ještě jump pandemic, postpandemický zvyšování tedy nájmu ve Spojených státech. Celkem aktuálně se to téma vytahuje. TSMC chce vybudovat faktory z továrnu ve Spojených státech. CEO Intelu řekl, že by ten chip shortage, ten nedostatek těch čipů mohl trvat klidně i několik let. Evropská unie s Indií teď dohodli, že by pokračovali v nějaké té
obchodní dohodě, což je velmi dobrá zpráva. Chtějí malinko trošku tlačit i na tu, směrem na tu Čínu. A tohle je pěkný. Apple chce vyrábět auta, Xiaomi, LG, Sony, Huawei, Tesla už vyrábí auta a tohle to okomentoval Elon Musk, že prototypy jsou jednoduché, ale ta produkce je potom opravdu těžká. Takže uvidíme, zda se to vůbec nějakým těm společnostem podaří takto vyrábět nějaká super auta. Máme za sebou dubnový NFP report a míru nezaměstnanosti ve Spojených státech. Obrovské zklamání. Očekávalo se vytvoření 1 milionu pracovních míst nových ve Spojených státech. Nakonec to bylo nějakých 266 tisíc, což znamená v překladu, že akcie jsou na all time high, protože se očekává, že ta podpora z té strany, z té ekonomiky prostě bude dál pokračovat, no podpora té samozřejmě Joe Bidena, další šeky, další stimuly a další bond buying a tak dále. No a míra nezaměstnanosti nám taky malinko vzrostla, tak je negativní zpráva. To ještě ukázka to, co říkal vlastně Peter Schiff, přesun z těch value, přesun z těch růstových do těch hodnotových akcí, potenciál právě třeba i pro to zlato a pro další akciové společnosti z té strany value, vlastně jako oslabení z těch třeba technologií. Tady market value relative to HDP a tady vidíme, jakmile jsme přeskočili nějakou tu druhou standardní odchylku, tak docházelo v minulosti k nějakým velkým korekcím, teď právě ještě to více vlastně vyhrocujeme další indikátor, který nám to říká, dávejte si na těch trzích pozor. Tohle je velmi zajímavý, je to měď a je to vztah vlastně k té komoditě a k akcím, které právě těží z růstu ceny třeba těch komodit. Tady ta měď nám vzrostla jako na té ceně během toho roku asi na dvojnásobek, ale ti třeba těžaři nebo další společnosti, které se pohybují právě v rámci toho měděného biznisu a jsou závislí na té ceně té mědi, tak klidně vzrostly na 4-násobek. Já jsem dokonce říkal pár týdnů zpátky, že jsem prodával tu jednu společnost, která právě těžila z toho nárůstu ceny mědi a právě tam byl profit těch asi 400%, protože právě tady vlastně pracujeme s nějakou pákou, i když ne s tou finanční, že bychom tam měli nějakou finanční páku, jinak dvěma, jenomže je to stále akcie bez té páky, ale právě tady ten vztah, když naroste cena té komodity o 20%, tak té společnosti to může pomoct právě třeba o 80%, protože na to má tak nějakou tu marži a tak dále, čili tohle je k té mědi. Pokud zase třeba půjdete do akcie obce, nějaké články, tak já jsem tu komentoval před nějakým časem těžaře, zase třeba zlata, tedy třeba Newmont, Franco Nevada, Barry Gold, a zase oni, pokud zlato poroste, přidá 50%, tak tyhle si společnosti pravděpodobně z toho budou těžit mnohem, mnohem více. A o tom právě tak je to investování do těch komoditních společností, ale také snad má nějaká svá rizika, to asi si nemusíme ani říkat. No, s tím, jak akciové trhy se obchodují poblíž all time high, tak s tím přichází takhle řada článků, analýz, že jsou trhy možná až příliš bouřlivé, že by to úplně nemuselo dopadnout dobře, že by mohlo jít k nějakému tomu vystřízlivění. V pondělí o tom opět informovala Bank of America a upozornila, že indikátor the sell side bije na poplach, indikátor dosahuje 13-letých maxim a nejenže bije na poplach, ale téměř už dává signál k prodeji. Ta hlavní analytička Bank of America je velmi opatrná s výhledy, věří, že vakcinace, stimuly a znovu otevření ekonomiky je již v té ceně jaksi zahrnuto, započteno, to se ostatně říkáme už také dlouhou dobu, no a ve finále nedoporučuje prodávat, jaksi shortovat, ale být velmi obezřetný, počítat s nižšími výnosy na indexu S&P 500 a možnou korekcí klidně o 10% během následujících několika měsíců. Tady ještě ukázka buybacku, vlastně ten článek začíná, připadalo mi to jako nepřetržitá palba zpětných odkupů. Jen v dubnu roku 2021, tedy teď koncujeme za sebou, ohlásili odkupy společnosti akcí v hodnotě 209 miliard dolarů, což je druhý nejvyšší měsíc v historii po červnu 2018 po daňové revizi Trumpovy administrativy. Může za to údajně uzdravování té ekonomiky, také reakce na ten navrhovaný plán Bidenovy administrativy, zvýšení daně z příjmu právnických osob na těch 28 nebo 25%. Buybacky teda historicky korelují s vývojem na tom akciovém trhu, ale ty buybacky nebudou moci
pokračovat tak nějak do nekonečna, už jsou celkem dost dlouho, dost vysoko, takže je tu otázka nějaké případné i právě korekce z tohoto ohledu. No a teď máme aktuálně za sebou už spousta společností z indexu S&P 500 reportovalo své výsledky už přes 80%, no a 88% těch společností vykázalo příjmy, které překonaly očekávání analytiků, což je nejvyšší záznam od doby, kdy společnost Refinitiv začala data sledovat v roce 1994, takže opravdu těm společnostem se daří, proto se taky říká častokrát, že se to nedá ta aktuální situace srovnávat třeba s tou dotkom bublinou. Na druhou stranu ta euforie je možná ještě stále dost přehnaná, takže uvidíme, jak to nakonec vlastně všechno skončí. No a earnings nám pokračuje i tedy v tom dalším týdnu. Máme tu v pondělí Novavax a třeba BioNTech, ale zajímavý třeba i Tyson, případně Duke Energy. V úterý velmi teďkon oblíbený diskutovaný Palantir, Lemonade také zajímavý, Aramark asi ne a už nic. Ve středu Vixco, Viš, potom bude čtvrtek, velmi mě zajímá Alibaba Group, to je velká společnost, mám tam tak něco investováno, že jsem velmi ve střehu Walt Disney, Airbnb, Bilibili a Xpeng, samozřejmě konkurence třeba Tesly, Blank a v pátek tu nevidím pro mě nic zajímavého, ale samozřejmě někdo může mít něco zainvestováno v dalších společnostech. No a to by tedy byly zprávy z trhu. Já se podívám opět do toho, do těch svých poznámek. Náhodou něco nezapomněl, nástupce Buffetta je Greg Abel, to asi už víme. ARK nakoupil Twitter a on je těch kryptoměn tam jednoduše dochází k zájmu od ta ETFka, poplatky na Coinbase a tak dále. Tady to už bych asi přeskočil. A to je tedy všechno. A jdeme z těch zpráv trhů dál a podíváme se teda třeba na makro kalendář. V tomto týdnu, tedy od pondělí 10. od zítra, začne Austrálie Retail Sales, nějaká data z Británie a to bude tak nějak zhruba všechno. Chicago Fed, President Evans speak, že pokračujeme v těch proslovech Fed FOMC členové, ale pondělí bude evidentně ještě celkem klidný. Úterý data z Číny CPI, jako to bude hodně zajímavé, z Německa ZEF sentiment, očekává se další růst z té německé mašiny, opět Čína, některá nová data, ale nebudou až tak asi důležitá, z Brazílie, OPEC monthly report, teď ta ropa samozřejmě je velkým tématem, Asia short, Outlook, taky znamená, že úterý patří evidentně celkem ropě, OPEC monthly report mají asi dvakrát omylem, těžko říct, na investingu, Jolt Jobs ze Spojených států, Británie, Bailey má proslov a zadal se další proslovy členů FOMC, spousta proslovů a API, týdenní změna zásob ropy podle API, která odhadovala asi minus 8 těch milionů barelů, nakonec tomu tak úplně tuším nebylo. Tak ve středu 12. května opět data Nový Zéland, Austrálie, malinko Japonsko, ale nic zajímavého, HDPčko z Británie, že britská libra, určitě pozor, manufakturní produkce v Británii, CPI, Německo, Francie, eurozóna, industriální produkce, také celkem kvalitní ukazatel, který může zahýbat těmi trhy tou náladou, aspoň v té eurozóně. Core CPI ve Spojených státech 14.30, důležitý fundament, opět tedy FOMC a crude oil inventories, takže opět změna tedy zásob ropy od EI tentokrát, která minule právě převedla minus tuším ty 2 miliony barů ropy, ta změna týdenní zásob. Vazde report, máme tady aktuálně tedy další týden ve středu 12. května, pozor, všichni obchodníci, Vazde report, takže opět můžeme očekávat nějakou zvýšenou volatilitu, především na těch komoditách, které aktuálně pumpují, řekněme, u těch komodit taky pumpují ty zrniny, třeba právě ta kukuřice, pšenice, soje, ale i spousta dalších, ve čtvrtek nějaké svátky, ale pokračujeme teda zlehka a potom odpoledne initial jobless claims, které potěšily v tom minulém týdnu, PPI ze Spojených států, opět Bailey má proslov z Británie a pak už teda pátek a ECBčko, monetary policy ze Spojených států, core retail sales a retail sales, je také
zajímavé fundamenty, ale taky to makro klasický, že Vazde report hlavně, pozor, případně nějaký nečekaný třeba proslov nebo další neplánovaný proslov Paula a tak podobně. Jinak máme za sebou NFP, máme za sebou nezaměstnanost. Pokud jde o COVID-19, koronavirus, tak tam ta situace je malinko lepší. Tady ta dvoutýdenní změna, nebo ta týdenní změna, řekněme, dvoutýdenní pokles těch nových případů vypadá celkem pěkně. Tu pokles právě třeba hlavně v Evropě, kde ta nová vlna je na ústupu. Se podíváme na Indii, USA, Itálie. Hovořilo se hodně o Japonsku, že Německo si dáme schválně. Česko vypadá dobře podle mě. A hovořilo se o Egyptě. Egypt je někde kolem 60, si myslím, že jsem ho tam viděl včera. Egypt. Tak jo, Spojené státy americké. Tady ta situace dál vlastně dobrá, po tom jenějším nárůstu opět další oslabení a vypadá to, že tam opravdu jsou pro očkování celkem silně. 1/3 Američanů už má tu plnou dávku vakcíny, takže už malinko rozvolňují, některé státy už jsou skoro úplně rozvolněné, takže tam ta situace je velmi dobrá, podporuje to ten obecný sentiment tedy na těch globálních trzích. Indie, tam ta situace je stále vážná, stále tam roste ten počet případů nových, přes 400 tisíc nakažených denně, ráj pro nové případné mutace toho koronaviru, no a strmě roste i teda počet úmrtí, to je přes 4 tisíce v jeden jediný den. Německo, ta situace také celkem zatím poklidná, respektive k tomu poklesu dochází celkem i k rapidnímu, takže opět dobré zprávy z Německa, Česko to velmi podobně, aktuálně 1600 nových za den zhruba. I když se taky vidíme, že ten nárůst také tady mohl přijít z těch 1600, ale už se hovoří o tom, že i v té populaci je toho méně, takže to vypadá opravdu dobře. No a Egypt třeba jeden z těch, co bojuje aktuálně s tím příchodem té nové vlny pandemie COVID-19. Finvi se malinko přeskočil dneska, takže mapy a group, ta mapka, dáme si týdenní změnu, tedy úplně se nedařilo jaksi těm technologiím Amazon, Tesla, Apple, Google, Facebook, Adobe, překvapil třeba Oracle, finanční sektor, tak nějak také rozkolísaně, PayPal měl výsledky, teď trochu skončil negativně, ale tedy bankovní sektor přímo JP Morgan, Bank of America, Citi, Wells Fargo, Berkshire, takže celkem dobrá data, to samý potom i třeba od výrobců vakcín a podobně energiím se dařilo opět celkem kvalitně. Industrials také velmi dobře, to vlastně ostatně uvidíme i v tom v těch grupech týdenní změna, tedy energie, basic materials na chvostu, tedy ty technologie, týdenní změna, měsíční změna, také technologie, ale třeba i ta tříměsíční změna, ty technologie jsou opravdu dole, vypadá to na nějaký potenciál toho outflow z technologií, inflow do těch volume akcí. To bylo takhle z tohoto pohledu. Tady jsem přeskočil teda ten 10 years, vlastně výnosy na amerických vládních dluhopisech. Pátek vypadal hodně tragicky. Nakonec tam došlo k tomu vykoupení, takže to úplně není asi rozhodnutý se úplně vzdát tady ty výnosy na amerických vládních dluhopisech. Na druhou stranu VIXko se rozhodlo opravdu to v pátek zabalit a tedy pokusit se možná o nějaké další minima, čili opravdu ten strach na těch trzích aktuálně úplně tolik asi není. No a to se přesouváme už na hodnocení tady z technického pohledu, opět tedy začnu indexem S&P 500 a ropou WTI. Index S&P 500 aktuálně ještě stále u té horní rostoucí trendové linie, naráží nám tam, reaguje nám tam, chybí mu tam malinko ten objem, teď je květen, ale znamená ten, kdo využil sell in May, tak může být malinko zklamaný, protože další týden a další celkem pěkný nárůst toho trhu a stanovení nových maxim, tedy pokus kvůli té Jelenové vlastně nějakou korekci, ale ten byl velmi rychle vykoupen, takže tu stále, že čekáme na nějaké to ochlazení, korekci, případně na zavření toho gapu, zavření otestování těch předchozích all time high, tady se nám to malinko sužuje, to napětí stoupá, ale z technického pohledu prostě vidíme dál
na ten silný růst a nelze úplně očekávat nějakou velkou korekci, dokud Fed říká, že ty trhy prostě bude podporovat. I teď kvůli těm špatným fundamentům je třeba počítat s nějakými komentáři, že bude tu ekonomiku dál podporovat ještě možná více, takže případné supporty pro odrazy do toho dalšího růstu na tom akciovém trhu. Ropa se nám pohybuje v rámci té férové ceny, byl tu týdenní nárůst, kde jsme tam ten obrázek ropa, měď, zlato, dřevo. Ta ropa na druhou stranu, když se podíváme na velký spekulanty, tak VTIčko je stále blízko těch svých maxim. Když se podívám potom i na tu poptávku, tak zrovna tady u toho CLK, u té ropy VTI, ta poptávka nám jde i nadále celkem dolů, breakuje nám dokonce tady tyhle ty úrovně, což nám teda indikuje za mě ten potenciál pro ten pokles nebo alespoň pro konsolidaci než nějaký výrazný růst. U té ropy Brent, když se podíváme i na tu poptávku, tak obdobně ta poptávka nám tu slábne a to mi říká, že by ta ropa nemusela úplně raketově růst v těch dalších dnech, týdnech. Jinak ropa je teda, jak jsme si řekli, v rámci té férové ceny, já tu stále vidím ty úrovně nad tu 70 jako potenciál k shortu, naopak tady kolem té 50 zase k longu, protože ten OPEC teď on to má hodně v merku, hodně to hlídá. Trošku nám tady tu ropu svazuje třeba právě ta situace v Indii. Ten týden nám tu začal pozitivně, poté další část toho týdne byla negativní reakce právě i na ty rostoucí počet případů v té Indii. Tolik asi ropa a S&P 500, čili dál jsme v tom optimistickém módu, který může za mě velmi rychle skončit a byl bych na to připraven, byl bych obezřetný a nebyl bych určitě na těch trzích all in. Komodity, káva, kávě se teď daří a snaží se nám tady breaknout z té oblasti, pěkný breakout té resistance. Když se podíváte na techniku COT, tak nám to úplně nehraje a já bych se tu bál nějaké té korekce zpátky. Pro mě teda sugar all time high a také mu ta nová highs nevěřím. Na druhou stranu tady třeba ta kukuřice, poptávka roste, ta mě překvapuje každý týden, já bych pak nedal ruku do ohně, že ta kukuřice udělá v dalším týdnu to samé. Je tu neuvěřitelná volatilita, když se podíváme tady několik let, ta volatilita byla takováhle a když přišel tenhle ten výprodej, tak to bylo ve všech článcích a tak dále a teďkom přichází dvojnásobný a tak nějak to nikoho ani nepřekvapí. Nákupy z Číny jsou velký, ale na druhou stranu ta cena roste a to pocítí i ty vlády. A z dlouhodobého hlediska ti producenti, pěstitelé, když uvidí tohle z toho, tak vlastně tady nějaký farmář roky tak nějak si žil a teďkon má neskutečný profit. Co ten jiný farmář, který třeba nepěstuje kukuřici, co si řekne, když vidí teďkon aktuálně tady ty ceny, co osází třeba tu další sezónu, třeba zrovna tu kukuřici, čili ono se může stát, že opravdu přijde potom nějaké to silné vystřízlivění, nějaká predikce, že naopak z toho deficitu půjdeme do silného nadbytku. Takže z dlouhodobého hlediska byl tady hodně, hodně opatrný i u té kukuřice. Zlato nám tu pěkně breaklo 1800, vytváří nám tady celkem hezky vyšší swing low, vyšší swing high, čili potenciál pro opravdu nabrání toho druhého dechu a tedy inflace, americký dolar slábne, čili ten potenciál pro růstu určitě je. Je teda potřeba sledovat i ty výnosy na amerických vládních dluhopisech, které pokud by nějak zašly výrazně stoupat, tak pozor na to, za to bude určitě hodně trpět. První za nějaký support, vstup $1800 za tu trojskou unci, ale ještě jednou říkám, být hodně opatrný z dlouhodobého hlediska nákupy za mě stále možné. Ten CFD trading je na tohle to teda samozřejmě rizikovější. Měď stanovila nová historická maxima po tedy roce 2011, tu přichází nové vyšší úrovně a ten recover je neskutečný.
Právě tu vidíme pohyb z té dvojky na čtyřku, když to vezmu takhle zlehka, a právě ty společnosti dokázaly z toho růstu o ten dvojnásobek vytěžit prostě čtyřnásobek, nebo možná i některé více. To je právě ta páka, se kterou my vlastně pracujeme, pokud investujeme do těch třeba těžařů a mědi, zlata, ropy a další ty komodity, silver, stříbro, je v rámci té dlouhodobé konsolidace, kam kdy breakuje na ty vyšší úrovně, pro třeba platinum v tomhle tom prapodivném trianglu kanálu také hrozí, je tady blízko ten break na ty vyšší úrovně, palladium, jsme na all time high, čili malinko nervozita u highs. Pšenice, soja, podobně nové nějaké vrcholy, ne úplně maxima all time high, ale blížíme se tam i u těch dalších zranění, čili vás zde bude pro mě hodně zajímavý. Kakao se dokonce také vzchopilo, bavlna je na svém hříže, to je právě ta, co nás údajně drží zatím pryč z té potravinové krize, také nám tu malinko začíná růst, vidíme, co ta rýže dokáže, takže to je celkem volatilní nebo celkem nebezpečný, ale také tekon zajímavá komodita, právě možná i sázka, spekulace na to, když roste všechno, tak poroste i rýže, třeba i tímhle s tím závratným tempem. Tolik asi ty komodity a teď se podíváme už na měny, Forex, Fiat. Začneme jako vždy indexem amerického dolaru, který vypadá z daily timeframe naprosto katastrofálně, podobně jako v těch předchozích pohybech v minulém roce, breakouty z těch úrovní na ty nižší, a ten dolar tak on opravdu hodně, hodně trpí a uvidíme, zda se mu to podaří nějak ještě zvrátit, protože tady měl nějaký ten potenciál minulý pátek, ale opravdu ty poslední 2 dny v tomhle týdnu jej teda srazily na ty nižší úrovni a teď ani nevím, jak jsou na tom ti velcí spekulanti. DXko, velcí spekulanti jsou už tam na tou nulou, úplně tu nedochází k nějakým dalším velkým prodejům, sázkám proti dolaru, ale k nějakému oslabování nebo k nějakému dalšímu poklesu tu došlo. Taky teda ten dolar oslabil až ty poslední 2 dny výrazně. Tady ta data ze COT jsou z úterý, kde dokonce docházelo k nějakému nárůstu, takže bude důležité sledovat ta data také ten další týden, že dolar breakuje a potenciál na další oslabení, euro teda inverzně a velký hype. Mě to trošku překvapuje, euro také ECBčko tiskne, vakcinace je teda slabší, ale přitom to euro dokáže posilovat tady už rok přes rok vůči tomu americkému dolaru. Tady jsme pěkně breakli z té úrovně. Vlastně aktuálně se nacházíme, pokud vím, tak v té zóně toho sníženého zájmu obchodníků, kde bude mít zřejmě ten trh tendenci, jak si vracet se zpátky právě do téhle z té oblasti hodnoty, do toho z toho magnetu. Je tu pěkný break. Já jsem tu minule vlastně komentoval, že jsem vstoupil do toho shortu. Já jsem dokonce v té patronské skupině a v Powerfulu říkal, že vybírám část profitu, dávám stop loss na break even, což se nakonec ukázalo jako celkem rozumný krok. Opravdu ten dolar to znovu schytal a tu ještě potenciál tady z tu reakci, tady ten retest. Takže tam to vyšlo, že to nebylo aspoň úplně ztracený trade, jinak ještě tekon, ať to můžu zkomentovat, tak děkuji všem patronům určitě za tu vaši podporu. Poslední tuším přibyla Ivana, díky moc za to. I tady ještě dokonce ukázka z toho, co tady děláme v té patronské skupině, kdy měl někdo zájem se k nám přidat a také se mě podpořit mě a tenhle sem portál v téhle činnosti. Čili euro, dolar z intraday pohledu. Mně se nelíbí tyhle ty úrovně, které byly vytvořeny právě kvůli tomu reportování třeba v NFP, a nejsem úplně toho zastánce. Pěkný support je tady ta úroveň konsolidace, iniciační pohyb, čili za mě první support na euru až takto dole. Libra, podobný příběh, opět se jí dařilo díky oslabujícímu dolaru a ten trh teďkon právě atakuje ty úrovně z minula, tedy ty nádherné resistance, kdy nám ten trh reagoval již několikrát.
případě toho breaku a pullbacku zpátky budu hledat možnost vstupu do longu, protože tady je to silná úroveň, ten break mi řekne ten potenciál toho dalšího pokračování směrem vzhůru, minimálně první take profit na této úrovni. Samozřejmě opět nejedná se o investiční doporučení, může to dojít také k false breaku a vrátíme se zpátky nádherně a potom uvidíme třeba nějakou paniku a výprodej a tedy posilování dolaru, možné, řekl bych teď i v tomto případě úplně všechno těch potenciálních hrozeb je tady spousta. USD Japonec tedy oslabování dokonce tedy i vůči japonskému jenu, i když ne tak výrazně jako třeba vůči kanadskému dolaru nebo franku. Ten trh nám tu vytváří pěknou úroveň rezistentní, opět teda je to ale způsobeno i kvůli tomu NFPčku, což se úplně nelíbí, ale zase tady to vynahrazuje ta pěkná opravdu price action úroveň, nádherná resistance, nádherný support, iniciační pohyb. Tady ten trh to malinko už retestoval, tu zónu, takže to je pro mě slabší level, ale potenciál právě první do toho shortu je ještě, kdyby nám tu vyšlo takhle ta trendová linie, ta konfluence, tak by to bylo velmi zajímavý. Tady ten support není zajímavý a tady první, řekněme to spíš nějaký intraday support, iniciační pohyb, chop, menší high volume node a tam ale hrozí ten break a výběr těch stop lossů. USD Kanada další výkly, nádherný pokles po vlastně tady s tom odmítání té ceny, pěkně shortový pin bar, short engulfing a další týden další pokles, čili ten kanadský dolar tekon hodně posiluje vůči tomu americkému dolaru z pohledu nějakého vyššího časového rámce. Se dostáváme dokonce do oblasti silných supportů rok 2017, 2015, předtím resistance 2.8, 2.5, takže silné úrovně, které mohou podržet ten dolar v případě toho breaku, samozřejmě to potom hrozí už za mě trošku až černý scénář pro ten americký dolar a opět tedy otázky, kam dávat ty peníze, když je nemít v dolaru, tak samozřejmě asi do těch akcí a to právě podněcuje potom ty akciové trhy k tomu dalšímu růstu. Pokud ten trh se vydá směrem na sever, z nějakého důvodu pokus toho amerického dolaru, tak teda první možná resistance VOCčko týdenní high volume node, předchozí oblast pěkná, čili pěkná resistance právě na této úrovni, pokud budeme výše, tak pěkně, ale ID swing, weekly, neotestované POCčko, pěkná úroveň, tady ještě potom hlídat si v případě případně tu trendovou linii a konfluenci právě s ní. USD Švýcar podobně teda oslabování amerického dolaru vůči tomu franku, další týdenní výrazný pokles, ten trh se teda dostal na první jaksi možný silný support, ale tohle to nevypadá úplně dobře pro dolar, další potenciál toho poklesu tady určitě je, uvidíme, co vymyslí opět Joe Biden a spol Yellen Powell. Tady opět ty rezistence mi nelíbí, když vlastně vychází z toho NFPčka, z toho fundamentu. Líbí se mi už více tato úroveň výš, ale nemám tu moc k tomu. Bohužel co dodat, no a Austrálie a Nový Zéland, tady znovu cítíme tu risk on vlnu. Opravdu je to teď v plném proudu, podobně jako před několika měsíci. Ty breakouty opravdu přináší potenciál tomu dalšímu silnému růstu. Jsme v uptrendu a ten se nám tu potvrzuje, tedy opět breakout, nějaké silné resistance a potenciál na stanovení těch vyšších úrovní, vyšší swing low. Čekáme na tvorbu vyšší swing high, opět vyšší swing low a potenciál tedy do toho uptrendu vstoupit. Na první nějaký teda level je na této úrovni iniciační pohyb, opět tedy NFPčko, nelíbí se mi to tolik, the high volume node, potenciál i dokonce na velmi nízký stop loss, tedy risk reward ratio, pěkný potenciál samozřejmě i zvýšit stop loss, zvýšit si tu šanci v případě toho dalšího růstu Austrálie versus americký dolar. No a Nový Zéland velmi teda podobně, kdy byla reakce v minulém týdnu na tu spodní zónu, tuto supportní, aktuálně jsme na té rezistentní úrovni, je tu teda potenciál na ten obrat a tu konsolidaci, ten chop,
ale ta risk on vlna je tu zapnutá a hrozí nám tady takový ten break a opravdu pokračování toho druhu vzoru akcie, long, dolar, pokles, zlato, zřejmě tedy long, commodity long a právě i tento měnový pár znovu longy. Já jsem tomu malinko skeptický, už si myslím, že ten dolar bude taky brzy velmi sledován v Americe a snažit se ho nějak podpořit. Stále tu je nějaké riziko, ty trhy silně reagují právě na třeba prohlášení té Jelenové ohledně zvyšování těch sazeb. Tam jsou velké ty reakce, ty trhy to vnímají. Tady zase byl ten, tuším, Joe Biden. Zatím dochází vlastně jenom k nákupům buy dips a nová maxima, ale někdy může přijít pro ten pokles, můžou si zatím dokonce ti dotyční stát a to potom může přinést nějakou tu hlubší korekci, takže bych byl zatím velmi, velmi stále opatrný. To je ode mě pro dnešek všechno. Díky za pozornost, budu rád za váš like, komentář a odběr. Mějte se hezky a naslyšenou.